Předu by si prosil, Juška Štválek. Kluci lehce coufnou, přesně, já ti budu držet mikrofon a řekni si, co napasto, co potřebuje. Brle, no to ti podržím já. Takový ceremon, já nechci, když si tam šeli prostě. Krávu, srdce, důvod, to bylo potřeba. Věru veselá, Věruška veselá, nepatří. Ty jsi dlouho nezaspívala, nezazajetala, nezavrloutala. Nepatří, Věruška veselá. První je Rakuškovská, druhá je muziky, muziky. A třetí bude má přátelé. Pojď, jak pomůžu lehce. Pohodě, bezvadný. Už je? Je? Juška bez tebe nebude. Jo, jo. Ještě, že jsou ty hudební nosiče, na který viděl Dolanka zaznamenala ty své výkony. Pojď, ahoj, ahoj. Nám raz, dva, raz, ses a je Ratíškovská, ano? Rozuměli všichni, rozuměli. Thank you.
Juska Ištvánek. Jaří, kytičku pro tebe, ty se ještě jednou vrátíš. A... A teď si to zase jedí po tebe, ano. Protože já musím pomoct Jirkovi. Tak jak si zvyklý, pojď pomaličku. Kde bude asi nejlepší? Dobrý, dobrý, své role, a zase půjdeš, ahoj. Na těch,